Podporuji Global Wellness Day, protože se mi líbí myšlenka sdílet radost a pohodu a měnit vlastní cestu ke svému zdraví. Je totiž důležité, aby tělo a mysl byly v rovnováze. Radost ze života přece nezajistí jen dobrá fyzička nebo zdravé klouby. Zdravé tělo, vnitřní jistota a pohoda, to je ten správný životní mix. A ten se vždy odrazí na tváři člověka, v pocitu spokojenosti. Jako lékárník profesí jsem se velmi rád ujal role jednoho z ambasadorů právě proto, abych mohl připomínat, že cesta k pohodě a spokojenosti není jen o lécích. V České republice ambasador doposud chyběl. Je mi ctí, že Lékárna.cz podporuje Global Wellness Day jako první v naší zemi. Proto si dopřejme Světový den pohody, Global Wellness Day, kdy si jeden den v roce připravíme nějaký pěkný zážitek, odreagujeme se, uvolníme, uděláme si radost. Dělají to lidé ve 170 zemích světa už mnoho let. A můžeme to poprvé v historii udělat společně i u nás v České republice. Když si tento den pevně zachytí v českém kalendáři, budeme mít každý rok důvod k radosti, uvolnění a pozitivní emoci. To si myslím, že stojí za to. Mimochodem, chci tu myšlenku ještě o kousek posunout. Lékárna.cz tu změnu k lepšímu životnímu stylu dokonce i měří. Spustili jsme jedinečný index životního stylu, který každý den anonymně vyhodnocuje podle obsahu nákupních košíků, jak se mění ve společnosti nákupní chování ve prospěch zdraví, optimismu, odpočinku a pohybu. Ten index nám bude zrcadlem, jak na sebe myslíme. A až budeme příští rok oslovovat Global Wellness Day, řeknu vám, jak to s námi vypadá. Optimisticky věřím, že dobře. A přidám ještě dobrou radu, která k nám na Lékárna.cz prostě patří a která zaručeně funguje. Abyste se cítili dobře, myslete pozitivně, uvědomujte si úspěch, sdílejte radost, zdravě jeste, pravidelně se hýbejte, dopřejte si dostatek spánku a tekutin. Začněme všichni společně už letos 11. června.